Co to děláte? Už se natáčí. No my víme, to je takzvaný brýlový efekt. Je zajímavý, dělá dlouho v televizi a nezná brýlový efekt. Neuvědomuje si, že divák, když vidí někoho v brýlích, tak nečeká vědce nebo profesora, prostě někoho učenýho, že jo? Nebo jezdce na motocyklu. No ne, to zrovna ne, prostě někoho důležitýho. Ale když si nasadíš brýle, zkus to, tak divák hned čeká, že řekneš něco moudrýho. Aha, no někdy to nevyjde, ale nech si je, Jardo, klidně pokračuj, stejně máme prodlení, musíme jet. Jestli pokládáš za moudré to, co teď řeknu, tak bych byl rád. Vážení přátelé, před chviličkou začal další pořad naší soutěže Jak byste se zachovali? No a jsme tady také my, kteří tento pořad uvádíme. Jaroslav Suchánek. A pochopitelně i Miloslav Šimek. Bez něj by to nešlo. Já jsem moc rád, že hned na začátku jste nám zatleskali, to se dobře začíná, když jste na nás tak milí. Možná, že toho potlesku by... Aha, Slavku. Jste tady, neupozorňujte na sebe. Neznáš toho člověka. To bude nějaký maniak, nevšímej si. Ne, maniak, to je, Slavku, tvůj švagr Emil. To je švagr Emil, jen se k tomu přiznej, náhodička, že jo? Ano, říkal mi těsně před vchodem do studia, že kvůli tomuhle tomu programu zameškal celou jednu pracovní směnu, je skutečně věc, je to chválihodné. Je to chválihodné. No zameškal si fakt, jo? Nazdar! No, nazdar. Nebo já si to napracuju. No ty naši nepracuje, já vím jak pracuje, nic si nenapracovávej, udělal bys víc škody. A jsi černá ovce rodiny. Dohodněte si to, dohodněte si to, prosím pozor. Vážení přátelé, tak tedy teď už skutečně začneme. Já vás moc a moc vítám. Vítám vás u obrazovek, vítám vás tady ve studiu. My se těšíme, že spolu prožijeme hezké chvíle těch našich společných her. A na začátek malou listárnu. Musím totiž odpovědět alespoň části z těch, kteří nám napsali. Pardon, musíš mít také volné ruce. Já bych ti podržel ano, mikrofon. Děkuju ti. Změním se v živý stojan. Tak, a drž mi to. Přišlo nám 2876 korespondenčních lístků. Přišly nám nějaké dopisy, přišly nám pohlednice, přišly nám dokonce i fotografie v jednom dopisu. Děkujeme pěkně. Ano. Nejdřív ovšem připojenou otázku. Držíš dobře? Držím, já myslím, ne? Připojenou otázku, kterou jsme vám zadali. Jako poštovní doručovatel předáte Bohoušovi Příhodovi 10 000 korun. Příhoda si je přepočítá, podepíše převzetí a podávám je zpátky se slovy vemte si je, já je nechci, peníze kazí člověka. Tak takové bylo zadání, co jste odpovídali. Většina, a to nás překvapilo, většina odpověděla, že by se klidně nechali zkazit. No. Někteří moudře dodali, že pochopitelně zkaženého už se nic nechytá. Ovšem mně se líbily dva lístky s rozhodnutím věnovat peníze na výstavbu jeslí. Oba byly od J. Káberta z Deštné v Orlických horách. Mám tady další. Marie Tršová z Prahy 9 nám napsala, že soutěž je velice poučná, že je místy i legrační, to jsme rádi, děkujeme pěkně. Řešení neposílá, za to jmenuje herce, kteří by měli být v porotě, takže za chvíli se některých z nich už dočkáte. Potom bych rád přečetl korespondenční lístek Jiřího Rýdla ze Sán. Máte úplnou pravdu, peníze kazí lidi, proto je raději i hned odnesu své ženě. Tam už to nebezpečí nehrozí. Vem si mikrofon, mě už bolí část stojanu. Já bych rád připomněl takový chyták, vy jste si to nevšimli, ale my jsme prostě jak velice vtipně, jak si vám naznačili možnost na nás zaútočit v pořadu. My jsme v té otázce řekli 10 tisíc, že přinese doručovatel, to on nemůže. On může do domácnosti na nejvýš přinést 5 tisíc. Kdyby v budoucnu vám doručovatel přinesl více než 5 tisíc, všechno prosím vás odevzdávejte ke mně, posílejte to, já už to budu evidovat a třídit. Děkuji vám. Tak to si mě překvapil, já si myslím, že tedy tím všechny poštovní předpisy nepřekročíte a že navíc je to řešení autoru. Dalo by se to tak říct. Ano. Ještě si pomůžu. Takže já bych vám měl zopakovat částečně aspoň pravidla hry. Já nevím, jestli všichni, kdo jste ve studiu, je znáte. Prostě našim soutěžícím jsme před chvílí zadali soutěžní otázky. Budou na ně odpovídat, mají na to vymezený čas, který jim bude měřit krásné zařízení, přesýpací hodiny, jdou přesně. Před chvíličkou jsem je zkusil, skutečně je to v pořádku. Ano, písek je jakostně, já jsem ho ochutnal. No.
Na všechny otázky, které jsme zadali, mohou soutěžící odpovídat. Mohou to své řešení také rozehrát. My tady ve studiu máme spousty zajímavých, krásných rekvizit. No krásných, zajímavých. No, ano, takže zajímavých a krásných rekvizit, že? Když na tom trvá. Ale já myslím, že i pro vás ve studiu bude malým překvapením to, že soutěžící mohou použít jako rekvizit vás. Tak prosím vás, když za vámi půjdou, nebraňte se. Já se moc přimlouvám, aby naši soutěžící si vybrali jako rekvizitu i tebe. Prosím vás, nezapomeňte, Slávek. To je ta krásná rekvizita. Ano. Půjdeme tam dopředu představit účinkující? Prosím, máš přednost. No, my půjdeme první tudy, kde nikdo nesedí. Dvojice soutěžících je už připravená. Prosím, můžete nastupovat. A tu první dvojici soutěžících tvoří ženy. Ženy. Vedle mě je Hana Weringerová, u Slávka Šimka je Marie Skopalová. My vás vítáme, my se známe, protože vy jste učedníci z minulého kola, vy jste nám postoupila, měli jsme radost, jak jste to tady všechno rozehrála, jak jste se těšila na dnešek. No určitě, že si tu odpočinu a budu mezi samými vtipnými lidmi, ne? No, no, to je perfektní. Je mi tu dobře. To jsme rádi. Zatím. Mohu vás trošku vyspovídat, vy jste tady u nás nová, byla jste překvapena, když vás vybrali ti, co to mají na starosti, k nám do soutěže? No určitě byla, ale příjemně. Příjemně. A co rodina, jak na to reagoval váš rod, že ho budete reprezentovat? No normálně. Zase jste si sem z domova nějakou svačinu také. Ne, já totiž většinou hladná. Ano, vy... Já totiž, když jsou najezená, tak usnu. No, tak když jsou najezená, možná, že bychom se mohli zeptat, odkud jste, abychom se znali? Jo, no, z Holešova. Holešov. Je příjemné město. Vy nám taky připomeňte. Plzeň. Hm. Tak ano. Už se známe. Už se známe. Přes pivo nebo? Ne, zatím ne. Kdyby někdo ještě z diváků chtěl vědět něco o soutěžících, chce se někdo něco zeptat? Svobodná. Ano, tady je dotaz, jestli jste svobodná. Jo. To byl dotaz na moji soutěžící, ne? Ne, ne. Škoda, že? Dávno, nedávno, ne? Mladý muži. No jo, jenomže my musíme pokračovat. Už se docela dobře známe. A my bychom měli rozlosovat, kdo z žen bude soutěžit jako prvá. Jak ale to předtím dnes představíme porotu. Jsi proto? Já jsem samozřejmě proto, ale já nikoho nevidím. No to je správný, jinak by to nefungovalo. Dneska budou soutěžící porotci, porotující porotci nastupovat jakýmsi trikem. Já to obstarám. No, to jsem zvědav, prosím. Kechámus kemiš. A je to tam? No, je tady porotce. Je to tam. Zasloužil dnes František Filipovský. Poprvé to tedy fungovalo, no, gratulace, uvidíme po druhé. Dávej pozor. Kechánus kemiš. Jiřina Bohdalová je zde. Myslím, že když se ti to povedlo dvakrát, takže no, to není žádný umění, já to zkusit. No, umění, já jsem sám překvapený, že se mi to povedlo. Kamera... Ale zřejmě to ve mně, zkusit to, prosím. Já nejsem sobec ani hamoun, prosím. Kamera prosím na mě, kenáchus kemiš. Nic, viď. Kenáchus kemiš. Ale prosím tě, ty máš hlas jak jezevec, to musíš mít fluidum v sobě. Kechánus kemiš. No, a je tam. Zlobte se, přátelé, vy tleskáte každému tady, vidím, že já ho neznám, kdo to je, nebo? Tentokrát to vím zase, ano. Já. Promiňte, že vás zakrývám trochu. To je oblíbenec našich diváků, jo, diváků z minulého kola, Jiří Patera, který sem mezi nás přijel a my no jsme jo, rádi, že je v porotě. Já poznám Patera, oblíbenec, ano, samozřejmě, ano. Tak teď ano. Tleskejte, to je oblíbenec, veliký oblíbenec. Já bych se zeptat, co to znamená, to, co jsi tady povídal, takový to. No to je zaříkávací formulka, tu neznáš. Suchánek, Šimek, to je obráceně, Kechánus kemiš. Vážení přátelé. Vážení přátelé, ani já nezůstanu pozadu. Ne, ty máš taky formulku. Já mám formulku. No. Valsoraj valsolim. Valsoraj. Co to je? To je Jaroslav Miloslav. No nech to, to je ještě chytřejší, prosím tě.
A teď už musíme rozlosovat, kdo začne. Já mám takový nápad. Není sice geniální, ale je skoro geniální. Já ukážu divákům několik prstů ze své levé ruky a přítomné ženy soutěžící budou hádat, kolik jsem jich ukázal. Ano? To je jednoduchá záležitost. A já se budu dívat? Ano. Ano. Tak kolik vy, Marie? Tak tři. Říkáte tři, kolik vy? Čtyři. Ano, čtyři, perfektně jste. Ještě jednou, všetci čtyři. Palec jsem si takhle stoval vesele. A vy jste uhodla, to je perfektní. Gratuluji vám, můžete odpovědět jako prvá nebo druhá. Rozhodněte. Já to nechám tady na Jardovi. Vy už si tykáte, to je perfektní. Jardo, no tak dobře. Tak já rozhoduji, že budete odpovídat jako druhá. Ano. Ano? To znamená, že ten, kdo odpovídá jako druhý, aby se nemohl připravovat, bude... Šup s ním takzvaně do salonku, ale pozor, tam nebudete jen tak zahálet, tam budete kreslit, bude tam čtvrtka, budou tam fixy a pod dohledem takového, řekl bych, přímo promovaného malíře, budete kreslit, co budou kreslit? Adriánko, odveďte naši budoucí malířku. Počkej, zadáme otázku snad, ne, kam bychom, Adriánko, on je z vás vedle, promiňte. Já se tak, já se tak těšil na to, co uvidím. Na Adriánku já vím, my jsme o tom hovořili před pořadem. Já se těšil na obrázek. Já to prozradím, budete kreslit Miloslava Šimka. Počkej, jsme si nedomluvili, říkal se jenom kreslit. Ne, takové je to ve scénáři, budete kreslit Miloslava Šimka a hotovo. A tady je otázka pro naše soutěžící. Prosím, čtěte ji společně a já se pokusím ji přečíst taky. Váš syn se vrátí od holiče ostříhán do hola. Když se jí zeptáte, kam zmizel jeho skvělý umělecký dlouhý vlas, odpoví vám, že se kadeřník spletl. Jak se zachováte? No tak vy jste otázku znali, ale abychom seznámili také diváky. A teď, Adriánko, prosím vás, odveďte do salonku. Tam se bude kreslit. Čas. Přesýpací hodiny se rozběhly. Tak přichází ke mně přítelkyně, přinesi si samozřejmě s sebou kávu, bude si hezky uvařit. No a než se káva uvaří, tak se dáváme do rozhovoru. No, tak nazdar, dlouho jsme se neviděli, víš, ale já ti mám fantastického syna. Ten má tak parádní, krásný, vlnitý vlasy, no ty jeho vlasy, no to je nádhera. Představ si, tohle mi přinese. Tohle tady chodí každý den. Počta, sama počta, ty dopisy, no to je něco nádherného. A tohle, no tohle všechno poslal jeho ctitelky. Ty jeho vlasy, teda to je výdečný podnik. No a víš, co ještě dál? No a ještě ty nevíš, Jotun, ty nevíš, já mám ještě menšího syna. No taky takového hezkýho, začíná se učit množiny, víš, ale no, vlásky rostou. To víš, přistavujeme, takže potřebujeme nějak vybavit ten budoucí byteček, no. Ale moment, já slyším kroky. No toho staršího samozřejmě, protože ten mladší ještě v družině. Ten starší přichází, no uvidíš ty fantastické vlasy, určitě, no to víš. Příští týden nám mají poslat jako tady, no, což prostě ten zbytek, ten tady bude křesílko, to bude divánek. No ty jeho vlasy přichází, ano, já slyším, přichází, vchází, bere za kliku a... Nazdar, mami! Dojde k výměně, poprosíme druhou soutěžící, obrázek zatím zakrajeme, ukážeme na jednou. Vy, Marie, máte možnost, vy se můžete dívat tady, anebo můžete jít dozadu, ale protože... Co si vyberete? Já malování, určitě. No, já jsem si to myslel, vy do všeho se tak hrnete hezky. Tak prosím vás, budete malovat Jaroslava Suchánka? Oba dva. Co oba dva? Vy oba dva budete, no dobře, tak mě za ním, ale jo? Tak dobře, tak prosím vás, do salonku. Pojďte k nám. Jak se vám malovalo? No to je mistr, přímo mistr. Ne, vám, nemluvte o malíři, mluvte o vás. Vám, jak se maloval. Uvidíte, že nebuďte nedočkat. Nesmíme vyrušovat tánku. Na řešení asi. My se... Otočila jste hodinky? Ne, ty se otočí teď. Pozor. A vidíte to? Můžete pracovat. Zdálo, mikrofon. Já tady určitě dám Jardu a vybrala bych si Slávku a tady jako uděláte mi toho syna, vidíte? No samozřejmě, to je moje, to já nebudu dědit nic. Můžete mi ten mikrofon s sebou, vidíte? Ano, je samozřejmě. Počkejte, mikrofon, aby vás bylo slyšet, maminko, víte? Je to budu synek, ty. Hrdličku zlatej, ty teda ale vypadáš. Já? No prosím tě, to snad není pravda. Podívej se, dítě tě tuhle to podobný, vidíš to? To tě je teď podobný. Co jsi udělal s tím svým krásným hárem?
On si ho pěstuje, já nevím jak dlouho, 3 roky si to tady načesává, onduluje za natáčky, utrácí peníze, kulmu elektrickou, dokonce i vstává ráno brzy kvůli tomu a on tak rád spí. No to, tohle není samo sebou. To mě nepovídej, že jsi si dal hlavu do hlavy, odstřílel samo sebou. To určitě je zatím nějaká holka. Není. Přiznej si dobrovolně, že je to ta Věra z vaší třídy, není? Není, ta už vůbec ne. To jsem teda... Ty ale, kamaráde, já už to mám. Co mám? Já už to mám. Ty mi nějak někoho připomínáš. Ty jsi takový inteligentnější v tom takovém... No, to jo, to jo. To je pěkný ta holá hlava. Že si to udělá kvůli umění. Přiznej se, že... Trošku přihořívá, maminko. No, to taky myslím. Veď co mezi umělci máme lidi, že jo, který mají těch vlasů pomíň, veď. No, jen vem si hudbu, začneme od hudby, že jo. Karel Hála, populární zpěvák. Nebo náš velký budoucí komik Petr Nárožný. Nebo kdo ještě, nebo to máš z filmu, nebo kvůli filmu, snad 7 statečních ten hlavě. Ne, kvůli Nárožnýmu jsem to udělal. Nebo můžu jmenovat další, vy Četník, ten Louis Define, no. Že jo, Četník ze Saint-Tropez, no, kamaráde. Kvůli Četníkům jsem to taky udělal. Drž se, chlapče, je to úplně výborný, představ si, vždyť i takovej zasloužilý umělec František Filipovský, vybavuješ si ho tady, viď? Přesně. Nemá těch moc vlasů na hlavě, nemá, kamaráde, on by měl, ale on si to schválně nechal trošku tady takhle uvíznout. Víš kvůli komu? Ze sympatií kvůli tomu Četníkovi ze Saint-Tropez. Drž se, chlapče, za chvilku si mezi umělcema rozhodně, máš moje sympatie. Děkuju, maminko. Ale víte, že s váma se těžko hraje, s váma by se člověk nedostal ke slovu, já jsem si málem nevrznul. Temperamentní byly obě soutěžící a než rozhodne porota, která z nich vlastně byla lepší podle jejich mínění, dovolte, abychom vám ukázali výtvory, které nakresli za vedením mistra. Prosím, otočte nám obrázky. No, tak... Vy jste kresla Jaroslava Suchánka a i skutečně mě, tady je to no, zajímavý rébus, a vy jste kresla... Tohle je ovšem tedy přesně, to je... No. Je to hezký, ale ohražuju se, že jsem neměl otevřenou pusu, ne, že? Tak já myslím, pěkný zubatec. Realismus je vždycky tvrdý, Slávku. No, ale pravdivý. Ne, já to beru, když bude tak hodná potom, vždycky jestli byste mi pravdivý. To podepsala. No, chcete k tomu něco říct? Zeptat, jestli vás náhodou nezajímají ty otazníky. Zajímají to, mě ano. Otazníky. Já myslel, že je to místo nosu. Ne, takový detailista nejsou. Ale tenhle ten otazník jako na ústech, tak to je jako tady pan Suchánek totiž nikdy neví, teda neví se od něho, jako co řekne a tady jako se zase u vás neví, co vás napadne. Ano, víte, že to je perfektní, skutečně. No. A já bych vám to rozřešil. Víte, jak to je ve skutečnosti? Většinou Suchánek řekne to, co mě napadne. Víte, takhle to. Takže vám děkujeme za obrázek. Nebudeme ovlivňovat porotu, myslím, že by tam zasloužilo ještě jeden obrázek. Ano, to je mistr, ano, Petr Juřina, já vás poznávám, to jste hodný, že jste přišel. To je moje, ano, takhle vypadám, přátelé, to je skvělý, poznal jsem se. Poznali jste mě všichni jistě. Ano, je to Ladislav Štajdl s Brejlem. No. Děkuju, nic. Taky si to schovám. Myslím si, že porota by se neměla nechat ovlivnit obrázky. Pamatujete si, prosím, ještě, jak naši soutěžící odpovídali na zadaný úkol? Seberu, prosím, jméno s typem vašeho vítěze. Takhle ano. Po pořádku, děkuji. Čili výsledek vlastně děkuji. Máme na děkuji. Kartičkách, ale teď ještě poprosíme porotce o takové slovní vyjádření, které vedlo k hlasování tomu, kterému oblíbenec diváku, Patera. Tak mně se líbila odpověď Hany Weringerové, stejně tak jako Marie Skopalové, ale svůj hlas jsem dal pro Marie Skopalovou, protože její odpověď byla provázená, řekl bych, perfektním hereckým výkonem. Ano, děkujeme. Jiřina Bohdalová. Já jsem dala hlas taky Marie Skopalové, protože u Hany Weningerové šlo o umění vyloženě a tady šlo o majetek, já jsem ženská. Pan
František Filipovský. No a já jsem dal svůj hlas, aniž bychom se domlouvali, taky Marii Skopalové, a proto, až my herci se pereme o role. A já v tom hrál, tak proto. Skutečně, k mému milému překvapení, ani jeden z porodců nelhal. To, co jste říkali, jste také napsali. Ano, je to skutečně 3-0 pro Marii Skopalovou, takže máme další učednici humoru. Moc gratuluju, když dovolíte. Ovšem gratuluju. Gratuluji Haně Wenningerové, ne protože si mě vybrala jako syna, což bych bral, ale protože jste perfektně to také, myslím, hrála, nebála jste se, byl v tom temperament, a pak postoupila jste minule, už to byl úspěch, a já si myslím, že byl také velice sportovní, jak jste hned po prvním hlasu, který Marie dostala, hned tady tleskala a že jste jí vlastně vítězství přála. Gratuluji. Je to hra a my vám za to... A vy tady máte malou odměnu a jak je pravidlem, můžete přečíst odměnu. A je. Miroslav Šimek vám tajně ukáže jediný místo, kam chodí na houby. Možná, že tam konečně něco najdete. Jiřina přeslechla. Jsme to přeslechli. Ano, to jediné místo je, kam chodí na houby. Tak. Ano, možná, že konečně něco najdete. Takže známe první učednici humoru našeho dnešního dne, dnešního pořadu. Ještě jednou vám děkujeme, prosím vás, všichni sedíte, seďte. My si jdeme sednout taky a podíváme se na první dnešní film. Já jsem řekl, všechny vlásky je mně. Ale já jsem slyšel, všechny vlasy se mně. Zjistil jsi mého prvorozeného syna. Takhle přece nemůže do tanečník. Je to ne. Zub za zub! A proboha, co chcete dělat? Nestřílet! Uděláme z tebe fantomase. Jak, padrino? Dohola, jako našeho Vojtíška. Tak začni, bratře, ať ho humor přejde. Jdeme. Tady už byl někdo před námi. A my můžeme pokračovat druhou soutěžní dvojici. Učedník humoru z posledního kola, Marcel Winter, se nemůže tohoto kola zúčastnit a přijde tedy na řadu jeho náhradník, Oldřich Nový, prosím, pojďte. A Nový je tu Milan Řeský. To je naše druhá soutěžní dvojice. Předpokládám, že už jste se seznámili, dovolte, abychom i my vám... A tady, no, tak zase jsem druhej, tak nakonec se to povedlo. Odkud jste, prosím vás? Já jsem ze Zbečna u Křivoklátu. A vy? Ze Strážnice. Ze Strážnice. Prosím vás, my rozlosujeme hned, kdo z vás bude odpovídat jako prvý. Rozlosuješ ty? Já mám takový malý nápad. Zkusil. Já bych se zeptal, k čemu slouží kotva? Ke kotvení lodě.
Správně. No. A rychle. A jak jste tak rychle uhodl? Nejste námořník? No, bejvalej, byl jsem. Jo, to je náhoda. A k čemu vy si myslíte, že slouží kotva? No, já si myslím, že slouží k nákupu zboží, veškerého, třeba jako obchodní dům. Aha, no, no to je vlastně taky pravda. Nejste vy prodavač? No, jsou prodavač. No, to nejde, to rušíme, to by vypadalo jako, že to máme připravený, víte. Uděláme to jinak. Měl jste někdy klíště? Měl. A vy? Já ne, já jsem vlastnil Brouka Pytlík. No, tak dobře. Tak to si nechte, vy budete odpovídat jako prvý a vy druhý. Ano. Ano? Já myslím, že bychom možná mohli připomenout, co budou dělat tam vzadu a potom přečteme otázky. To je velmi moudrý, tak co budou dělat vzadu? Co budou dělat v salonku? Pantomimu. Ano. Budou se učit pantomimu. Takže víte co? Teď vám přečtu otázku a potom uvidíte, co se budete učit. Čtěte společně s námi. Pokaždé, když chcete telefonovat, je telefonní budka před vaším domem obsazena upovídanou sousedkou. Jak se zachováte? Ano. Tak vzhůru do salonku, Adrienka vás tam odvede. Držíme vám palce a těšíme se, co se naučíte. No a... Čas! Vy můžete začít, protože přesýpací hodiny se otočily. Já bych si tady půjčil telefon, požádal bych paní Bohdalovou, jestli by mi udělala tu upovídanou sousedku. Proč zrovna Jiřinko ty? Ty přeci vůbec, jo? Tady u toho stolku to mám. A zapojte to do Františka. Můžeme sem dát židličku? Já budu dělat kábel. Tady Jiřinko si dovolíš, já bych... V buce se nesedí. Ne? Ne, já aha, to je v buce, no já zapomněl. Ano, v buce bylo řečeno. Nebo jste u mě doma? No a ty prý doma máš budku? Ne, to ne, dobro. Tak mám začít? No, buďte tak laskavá. No, no to víš, že jsem přišla pozdě. No samozřejmě, protože jsem paní, si budíka, já ale já jsem si natáhla budíka, že? Ale to je na prosím vás, já bych nutně potřeboval volat. Já toho budíka mám na baterku, rozumíš? A teče to člověk neví, voda, jestli ta baterka teda zrovna funguje nebo nefunguje. Hoří! To chápeš, rozumíš? Takže já jsem přišla tím pádem pozdě, jo? No ale ještě předtím Věra, volala Věra, ta je tak ukecaná, rozumíš? Ona mi všechno vyprávěla, jestli byla na poště, co koupila. Co děti, rozumíš, a tohle to. No, já jsem vůbec nevěděla. A stejně mi řekněte, kdo vyřeší tuhle otázku. Domova, rozumíš, to není k vyřešení. Tak jsem uklouzla a spadla jsem prostě... Já vám děkuji. Teď vám věřím, že jste námořník, jste zvyklý po sobě uklízet, všechno jste si... Já sám. No, vyměníme si úlohy, vy se budete učit pantomímu a váš kolega se tady bude mořit s otázkou, ano? Ano. Děkujeme pěkně. Pošlete nám sem, prosím vás. Není to jednoduché. No, teď to nebude jednoduchý. Tak. Prosíme, čas a vaše řešení. Já bych před budku si stoupil, stál jsem tam již několikrát určitě, že vyšla by sousedka... Podal bych jí vřele ruku a říkám, paní, již několikrát jsem tady stál a nikdy jsem se vás nedočkal, protože vaše telefonické hovory jsou hrozně zdlouhavé. Až dneska mám to štěstí. Ale jak se tak na vás dívám, vy určitě taky nevoláte. Vy to děláte tak, jak já? Já taky vždycky přijdu, hodím korunu do stroje, abych neukrádal spoje, zvednu sluchátko bez vytočení čísla a ptám se, kdo je na světě krásnější? A z telefonu se ozývá ty, ty, ty. Takže kdybyste dovolila, já bych vás na příště pozval, ušetřili bychom tu korunu. Děkujeme. Mně se to líbilo. Popravdě řečeno, už jsem tohleto někde trochu slyšel, ale... Vy taky telefonujete. Tak, ale já si myslím, že teď je na řadě to, co jste se naučili. Já myslím, že musí nám předvést taky, co
Pan Tomi mu pozveme mistra Krejčího sem, Václav Krejčí, MIM. Děkujeme. Můžete... Já s tím hned snad začnu. Tak. Přijde, to jste se naučil, jo, budete dělat spolu. Ano, my pracujeme spolu. Stereo. Takže já jsem myslel mistrovství světa v letecké akrobaci, ale asi ne. To bylo něco jiného. Takže první děkujeme. Co byste se naučil? Dejte mě prosím vás listečky po pořádku. Ano, a já poprosím o hodnocení nejprve oblíbence, ale teď váhám, jak říct si křestní jméno. Vy jste říkal, že vám mohu říkat Pepa. Já řeknu Josefa Pepu Pateru, ano? Já vám děkuji za tolik jmen, i když teď si připadám jako porotce ve velice svízelné situaci. Připadám si jako fotbalový rozhodčí, který má písknout a přitom neublížit. Tak prosím vás, pískejte. Když oba výkony byly opravdu perfektní, ale přiklonil jsem se k panu Oldřichu Novému, který nám jasně dokázal, že upovídanou dámu, kterou nám tady zahrála Jiřinka Bohdalová, je při telefonním hovoru jistě velice těžké, ba nemožné zastavit. No, máte první hlas, Jiřina Bohdalová. Já jsem dala hlas partnerovi, Milanu Břežskému, i když Oldřich Nový má tak populární jméno, ale já jsem na něj bohužel jako jeho partnerka neviděla. Děkujeme. A František Filipovský? Mně se velice líbil ten, já už jsem odevzdal lístek, tenhle ne. No, ano, mně se velice líbil celá ta scénka, kde hrál Oldřich Nový, protože já jsem, no já nevím, jak bych to odůvodnil, prostě já jsem naivní divák, který prostě se rozhodne spontánně pro jednoho. Podlech jste tomu prostě. Podlech. Takže děkujeme. Takže já to sečtu. Hezky to spočítám a je to 2-1 pro Oldřicha Nového. Je to náš nový učedník humoru. Blahopřejeme, postupujete dál. No a vám děkujeme za účast. Pozor, cena útěchy, sám si přečtěte sitým hlasem do mikrofonu. To je ta bobulka, kterou drží Jarda Suchánek. Jak jistě víte, krmití zvěř v zoologické zahradě se přísně zakazuje. Ale pro vás uděláme výjimku.
Pokud budete mít zájem, můžete to dělat i celý měsíc brigádně. Ano, tu vám gratuluju, to je hezká práce, přijdeme se na vás podívat a teď se společně podíváme na film. Celé vykecává. To je nehoráznost. A už to trvá nejmíň hodinu. Ale já si budu stěžovat na vyšších místech. Znám ho. My vás taky. Vy nejste o nic lepší. Akorát, že tu dneska mele bantem někdo jiný. S váma se bavit nebudu. Děkuju vám. Já ho vyhodím a bude to. No moment, já tady byla první. No moment, paní, to vám nikdo nebere. Nebuďte zbytečně nervózní, víte. Tady nervózní, prosím vás, tak smíchu. Já mám času dost. Trpělivost přináší ovoce. A já tu byla první. Nechte to odlachání! Telefon je tady pro všecky! Slyšíte? Takhle, teď už toho mám dost. Poslouchejte, nechte toho! Ne, pojď! To jsou ale pitomí fóry. No. To byl pěkný filmeček, co? Filmeček možná byl pěkný, já jsem nic neviděl. Co tu dámhle stojí za chlapa? Člověče, otočte se. Vás znám, vy jste tady pokaždý. Jak jste se sem dostal? Pardon, já mám čestnou vstupenku. Ukažte mi, já to zkontroluju. No, dejte to se. No, čestná je, ale takových je hodně, víte. Kdo vás pozval? Já tady jsem mu dal, že je to pravda. To jsem si protože Antonín Bubeník byl totiž už jednou zvolen oblíbencem diváku, byl v porotě, no. Tentokrát pochopitelně v porotě už nemohl být, tak jsem mu dal aspoň tu stupenčičku. No, to je asi tvůj oblíbenec, bych dal. Pochopitelně. A kdybyste mi zase vrátili. No, prosím vás, příště si stoupněte tam, kde sedí Jaroslav Suchánek, jo, abych trochu viděl. Pojďme na poslední dvojici. Jdeme na dvojici, ale předtím ještě interview, jako obvykle. Interview s kým? No, asi bych šel do obecenstva, ne? No, to je nápaditý, to děláš po každý. Zůstaň tady, udělám interview s porotou. Nejprve vy. Dávejte pozor, dívejte se mi do očí. Rozhodoval jste nestraně? Nenadržoval jste, nepřijímal jste úplatky? No, chápěte, Božko. Prosím, čestné vstupenky. Prosím tě, dost, tohle to není interview, to je vyhrožování. No, když trochu nenaléháš, tak se nic nedovíš, ale že? My tady máme další a dnes poslední soutěžní dvojici. Ivan Hanzlík a Jarmila Křížová. Dobrý večer. Buďte zdrav. Jaká byla cesta sem k nám do Prahy? Rychlá. Už z toho vidíte, že Ivan přijel zdaleka, připomeňme. Z Bratislavy. Ano. Vidíme ho tady dneska podruhé, vlastně už je učedníkem humoru. Vy jste proti němu nastoupila, je to odvaha. Byla jste radostná, když jste se dověděla, že jste vybrána do soutěže? No, pochopitelně. Okolí také mělo radost. Svěřila jste se někomu? Svěřila. Komu, prosím vás? Svým dvěma synům. A byli nadšení? No, to já nevím. No, tak ten jeden má rok a půl. Ten musel být hrozně nadšený. Ten je nadšený vším. No a ten druhý má 3 roky a u něho se začíná projevovat negativismus, takže tam to bylo horší. Jarmilko, prosím vás, řekněte to potom, my budeme soutěžit. Já bych poprosil naše asistentky, aby byly tak laskavy a přinesli nám sem stoleček, protože já jsem tentokrát vymyslel krásné rozlosování. No, já vymyslel dvakrát, ty po třetí. Co jsi vymyslel? Můžu. Prosím vás, podívejte se, tady jsou Rubikovy kostky. No, vy se také dívejte. To je novinka opravdu. Rubikovy. Ano, po 20 letech mušketýr Suchánek. Vážení přátelé, dívejte se, prosím. Rubikovy kosti. Pravda, jedna je větší, jedna je menší. To by ale nic nemělo měnit na našem rozlosování. Budete se pečlivě dívat na ty Rubikovy kostky. Prosím, já vám ještě jednou řeknu, že čas pod 30 sekund
je časem vynikajícím. Čas pod 20 už se blíží světovému rekordu. Možná, že se dostaneme k času ještě mnohem lepšímu. Já vám dám 10 sekund na to, abyste si prohlédli, každý prosím svou, nespleťte si to, abyste si prohlédli rozložení barev, prosím. No, 1, 2, 3, 4, 5, 10, no. Ne, ne, 5, ten je pečlivý. 4, 3, 2, 1. Jste připraveni? Řekněte mi prosím, co je pod talířem. Drevo. Dýha. Ne, ne. Pod talířem je los Československé státní loterie. A já se vás ptám, jaké je jeho koncové číslo. 7. 3. 7 a 3. Já se podívám. 3, přesně 3, vy jste vyhrála. Vy tedy můžete soutěžit jako první nebo jako druhá, jak se vyberete rozhodnete. Vyberete si co? První. První chcete soutěžit. Prosím, vy půjdete do salonku. Ano. Co se vlastně bude dít v salonku? Teď jsem pozapomněl. Já si myslím, že v salonku se vydáte na, řekl bych, trochu hřebenovou túru. Ano, je tam mistr hřebenový hudebník Květa Rolédr. Mistr svého oboru, který vás naučí hrát na tento populární lidový nástroj. Ale předtím vás seznámíme s otázkou. Vy vlastně znáte, ale publikum ne. A tady je naše dnešní poslední otázka. Vaše žena vám neustále zdůrazňuje, že jste bázlivý a že byste se jí v tíživé situaci nezastal. Jak se zachováte? První odchází, druhý začíná řešit. Pozor, naše hodiny se převracejí. Já vzhledem k tomu, že jsem žena, tak můžu si tu otázku obrátit. Teda s týdem, že teda váš muž vám neustále zdůrazňuje, že jsem bázlivá a že bych se ho v tíživé situaci nezastala. To můžeme. Nezastala. Můžeme uznat. Můžeme to uznat. A ten hřeben mě ruší, vás ne? Mě ne. Ne, tak prosím, když vás neruší hřeben. Tam jedou v tom salonku. Mě to taky ruší, přistám. Já jsem si myslel hřeben, že je tichý nástroj. Já jsem si vás dovolila... Prosím, prosím. Můžu vás použít jako živou rekvizitu? Prosím. Jako svého manžela? Je. To mě trošku lichotí, no prosím. Františku. Ano. Ty mě pořád říkáš, že jsou bázlivá. Ale Jarmilko, no... Že bych se tě nedokázala zastat. To víš, že ne. Já myslím, že ne. No víš, ale já bych ti pravdu řekla, podívej se, no, jak se ti líbí náš kluk. Ale no, ten je ohromé, ušatej, no, pěknej, kudrnatej, nepotátavý. Každý říká celý táta. Že? No vidíš to, no. Teď je mu 10, každý říká inteligentní, celý táta. No jistě, jistě. Ty chodíš, chvástáš se, já mám syna, že? Ano, celý ano, táta, ano, ano, něco ano. Dokáže, někam to dotáhne. Samozřejmě. No, vidíš, a já jsem se tě dokázala zastat. Jo, Jarmilko, opravdu? Opravdu, už je to teda 11 roků. Aha, to je dost dávno. No je to dávno, ale dokázala jsem to. No. Víš, když tak chodíš a říkáš, já se budu ženit, já budu mít určitě syna, určitě bude celý po mně, inteligentní, krásný, kudrnatý vlasy. No, podívej, jak jsem to uhodl všecko nádherně, no? Tak tehdy, právě tehdy jsem se tě dokázala zastat. A kdo mě... On totiž fanoušek není tvůj. A přesto jsem si tě vzala. A víš, jak to byla tíživá situace? 4,70 kg vážil, když se narodil. Jenom! Tak vám děkujeme pěkně. Máte ještě? Mám tam ještě... máte, ale malinko. Tak dvě písku. Zemka. Mám tam ještě zrní, povídala Jarmo. No jo, moment, ale oni se sypou napřed tyhle. No pak mám teda druhou alternativu, teda tak řečeno jednou větou. Pokud každý člověk si tíživou situaci představuje jinak. Si tíživá situace můžou být drobných peněžence, že jo? Tíživá situace, se prohýbá člověk pod tou peněženkou, no tak od té mému mužovi teda dennodenně odlehčuju a myslím si, že mu v tom pomáhám celý život. Takových je vás víc. Ano. Děkujem pěkně. Dojďte k výměně, prosím vás, vy se půjdete učit na hřeben a... My pozveme Ivana zpátky. Já jsem chtěl, ale čekám pořád, jestli přijde tady sám. Tady je Ivan Hazlík, co pak s tím nástrojem? Držíte v ruce nebo si odložíte? Tak. A budete řešit týž úkol vy. Čas začíná běžet. Tak jsem slobodný, takže len teoreticky. Pardon, nahlas tam vzadu, pořád jede hřeben. Takže len teoreticky. Mám tu ještě napísané, že
na ruke, že tíživá situácia, preto budem to hovoriť po česky, pretože po slovensky to neviem tak pekne povedať. No. Tak ja by som sa pokúsil... To je slovenský pořád tohle. Áno, iba tíživá situácia. Ja by som sa pokúsil neustále vyvolávať tzv. Organizované tíživé situácie, do ktorých by som organizovane mohol zasiahnuť. Na to by som si vytvoril štáb tvorcov tíživých situácií. Napríklad by tam mohol byť kolektív miestnych... Šimku. Nie, kolektív miestnych Galganov. Ďalej by tam mohlo byť páni pri pokladni z miestnej samoobsluhy, potom šatnárka z miestneho divadla, alebo alebo napríklad domovníčka, s ním by som bol dohodnutý. Mm-hmm. Ďalej by som si pripravil ruksak potrieb na riešenie a vyvolávanie tíživých situácií. Napríklad v prípade pokladničnej príkazy v samoobsluhe by som mal neustále pripravený tovar zakúpený v inej predajni, ktorý by som vo vodnej chvíli vložil manželke do tašky a potom by som túto tíživú situáciu po dohode s pokladničnou vyriešil. Ďalej, čo sa týka miestnych galionov, by som mal neustále pripravené boxerské rukavice a taktiež by som mal pripravený kalendár tíživých situácií, kde by som to mal všetko presne rozpísané. Napríklad, že každá párna sobota v mesiaci galgani. No, čas vypršel. Mně se ta teoretická přednáška velice líbila. Já jenom nevím, co jste tam pořád o těch gondolánech tam povídal. Galganoch. Chuligánoch. Aha, to si nerozuměl. Ale šel jste na to vědecky. No. Vy jste vlastně trochu vědecký pracovník. No tak budem, možno. Ano. No, uvidíme, co jste se naučil na hřebem, protože teď budeme očekávat takovou ukázku, jestli na to půjdete vědecky nebo normálně. Porotci, prosím, mezi tím, aby se rozmýšleli, protože ta hra na hřeben, ta už bude jenom pro nás a pro diváky. Teď musíte pracovat. Kdo začne? Oba. Oba? Vy jste se domluvili? Ano, na jeden hřeben? Ne. Ne. Tak prosím. Dobrý, ano. Perfektní. Je vidět, že jejich učitel nezahálel, tam už byly vidět pokroky, například nedávají si A, ale H, ano. Jo, na začátku. Přesto se mi ta hra zdá, ale trošinku divná, nechyběl vám tam zub? Ne? No, prosím, na hřebenu, dejte mi lístečky, ať nezdržíme, Jiřinko. Jdeme, udělám šelamoucky. Tak. Ano. Děkuji. A já požádám po roce o vyjádření, jako vždycky, Pepu Pateru, jako prvého oblíbence. Úloha byla pro mě opět velice těžká, ale svůj hlas jsem dal pro paní Křížovou, neboť nám řekla tady, že má dva syny a přesto, jak je vidět, nestratila smysl pro humor. Jiřina Bohdalová. Já to mám nezdůvodněné, tam zahrála náhoda. Ano, ale víš, Jiřinko, co jsi řekla, Jarmila Křížová taky. Taky? Ano, taky. Ano. Takže druhý bod pro Jarmilu Křížovou, co František Filipovský? No a co já bych býval, kdyby to bylo možné, se vzdal hlasování, takzvaně, že jo? Ano. Ale dávám Jarmile Křížové také svůj hlas, proto pak jsem v tom hrál zase. Ano, takže... No, je to hra. Nováčkové v naší soutěži dneska měli úspěch. Vy jste vyřadila Ivana Hanzlíka, přesto myslím vzájemně byste si měli přátelsky podat ruce, ano. Jestli vám mohu to doporučit. Vám samozřejmě gratuluju, když dovolíte. A ty prozradíš cenu útěchy Ivanu Hanzlíkovi. Já bych ještě předtím ale řekl, že se mně líbí, že máme neustále nové učedníky a ten starý teď přečte nahlas. Hezký výraz, starý učedník. Ano. Můžete si vybrat den, kdy půjdete na procházku se psem Jaroslava Suchánka. Poznámka, potom nám však musíte sdělit, kdo koho vlastně na vodítku vedl. Děkujeme. Děkujeme a my se znovu společně všichni podíváme do kina.
se nedělá, huláka v kavárně. No hodně, vidíš, tak se mi líbíš. Hačej, hačej, nebo ti nasekám. Hačej, hačej. Je to teplý. Dívenko něžná, lásko moje, jsi zdrojem mého nepokoje. Jsi moje víla, jsi moje děcko, co bych dal říkal, jsi moje všecko. Toto kecáš, poeto. No, co si to dovolujete? Nech mě, to je můj manžel, to je moje kafe. No ale mi je to jedno, pusinko. Olivere, jak dlouho mu to budeš trpět? Pane, poslyšte, pane, co si to dovolujete? Co tady otravujete cizí lidi, který vám nic neudělali? Co, tady kafe jste mi znehodnotil a to víno taky? Vy hulváte! Takhle se chová slušný člověk. Vy si myslíte, že vám to budu dolekonečná trpět, když tady všichni kolem mlčej? Vy pojďte to chová. Díky, šéfe. Takže David i Goliáš dosáhli svého a my jsme u konce našeho dnešního pořadu. Já vám všem, kteří jste tady ve studiu společně s námi hráli, vám, kteří jste se na nás dívali, děkuji za pozornost i za váš smysl pro humor. A jestli jsme se snad někdy někoho něčím dotkli, pak jsme to udělali nechtěně. Děkujeme vám za povzbuzování soutěžících, za potlesk a pokud se vám pořád líbil, vyřiďte to těm, kteří televizor nemají nebo ho mají v opravně. Děkujeme vám. My tentokrát nebudeme zadávat žádnou soutěžní otázku pro vás, naše diváky, protože máme už vybrány soutěžící pro další kola, ale přesto vás prosím, abyste byli tak hodní a budete-li mít čas a chuť, abyste nám napsali, jak se vám ta soutěž líbila, nebo kdo byl váš oblíbenec z dnešního pořadu, anebo taky nám připomeňte situaci, kterou bychom mohli příště našim soutěžícím zadat. To nejspíše všechno napište na korespondenčním lístku. Na tom lístku nezapomeňte taky na adresu, tu už velice dobře znáte. Československá televize Praha, hlavní redakce zábavných pořadů Jindřišská 16, 3150 Praha 1 a do rohu napište heslo naší soutěže. Jak byste se zachovali? A to je opravdu všechno. Ještě nám dovolte, abychom na závěr pro velký úspěch. Ano, skutečně volalo nám v průběhu pořadu několik desítek diváků. Ano, abychom zopakovali takzvaný brýlový efekt. Naschledanou.